Ahoj perfektiáci, zdraví vás Míša, lektorka němčiny ze jazykovky Perfect World. Moc vás vítám u svého dnešního videa. V dnešním krátkém videu se podíváme společně na německé sloveso dürfen. Sloveso dürfen můžeme přeložit jako smět nebo také mít dovoleno. A patří do skupiny způsobových nebo jestli chcete modálních sloves. To znamená, že se jedná o nepravidelné sloveso, ke kterému se váží některá pravidla, která bychom měli znát, abychom ho dokázali správně používat. V dnešním videu si tedy všechna tato pravidla ke slovesu dürfen řekneme, abyste věděli, jak tedy na něj. Pojďme začít tím, že se podíváme, jak s tím slovesem dürfen pracovat v jednotlivých osobách. Co sloveso dürfen je nepravidelné a mění se nám tedy. Vypadá takto. Ich darf. Ich darf znamená já smím. Du darfst. Du darfst znamená ty smíš. Er, sie, es, darf. Er, sie, es, darf. Což znamená on, ona nebo to smí. Množné číslo. Wir dürfen, my smíme. Ihr dürft, vy smíte. Sie dürfen, oni smí. Pokud bychom napsali sie s velkým S, bude se jednat o vykání a bude to vy smíte, také sie dürfen. Tak se můžeme vidět, že to sloveso dürfen je nepravidelné. V jednotném čísle se nám mění kořen toho slovesa a nemáme tam přehlasované U, nýbrž písmenko A. To je tedy všude v tom jednotném čísle. V množném čísle máme to přehlasované U. Tak, co je ještě nepravidelné v té první a třetí osobě, to znamená u té osoby ich, já, a er, sie, es, on, ona, to, nepoužívá to sloveso žádnou koncovku. Nemáme tady tedy u toho ich žádné e a u toho on, ona, ono nemáme žádné t. Je to tedy stejné. Vždy bude tedy ich, darf a er, sie, es, darf. Tak, to jsou nepravidelnosti. Pojďme se nyní podívat na několik vět a zde si ukážeme, jak s tím slovesem pracovat v kontextu. Dürfen wir hier parken? Dürfen wir hier parken? Což znamená, smíme zde parkovat? Tak toto je otázka, proto máme to dürfen hned jako první v té větě. A na konci věty máme další sloveso, to významové, které nám říká, co smíme. Zde se tady ptáme, smíme zde parkovat? Proto to parken, parkovat máme na konci. A vždy ta slovesa v té kombinaci s tím dürfen budou v tom základním tvaru, to znamená s tou koncovkou en. Nijak se nám nebudou měnit. Jediné, co se tedy mění za sloveso v této větě, je to sloveso dürfen. Pokud bychom změnili osobu, bylo by například darf ich hier parken, smím tady parkovat. To parken nám tady zůstává pořád ve stejném tvaru. Pojďme na další větu. In diesem Museum darf man nicht fotografieren. In diesem Museum darf man nicht fotografieren. Což znamená, v tomto muzeu se nesmí fotografovat. Zde máme podmět man, obecný podmět, proto jsme změnili to dürfen na darf, jelikož se jedná o osobu v jednotném čísle. Ale to sloveso fotografovat máme zase v tom základním tvaru s tím en, v tom infinitivu, fotografieren na konci věty. Toto už je věta oznamovací, takže to sloveso dürfen v našem případě ve tvaru darf stojí na druhém místě. První místo zabírá in diesem Museum a poté musí přijít sloveso. Tak pojďme na další větu. Darf ich eine Frage stellen? Darf ich eine Frage stellen? Znamená, smím se na něco zeptat, smím položit otázku. Opět je to otázka, takže darf máme na prvním místě a na konci zase infinitiv stellen. Zde máme zajímavé spojení. Eine Frage stellen, což znamená jinými slovy zeptat se na něco. Doslovně by to bylo položit otázku. A poslední věta. Ihre Kinder dürfen nur eine Stunde fernsehen. Ihre Kinder dürfen nur eine Stunde fernsehen, což znamená jejich děti nebo její děti, podle toho, v jaké jsme situaci, smí koukat na televizi pouze hodinu. Tak, toto je opět oznamovací věta, proto máme tu dürfen zde na té druhé pozici. První pozice zabírá ihr Kinder, jejich děti. A poté na konci věty opět fernsehen, koukat na televizi v infinitivu v základním tvaru. Tak, to by bylo ke slovesu dürfen vše. Není to tak
složité, jak by se na první pohled mohlo zdát. Pojďme si to tedy celé ještě jednou shrnout. Sloveso dürfen je nepravidelné sloveso a jeho změnu se musíme naučit. Sloveso dürfen vypadá v jednotlivých osobách takto, zde nahoře. V jednotném čísle máme tedy v kmeni slovesa písmenko A. Ich darf, du darfst, er, sie, es darf. V množném čísle máme již přehlasované písmeno U. Wir dürfen, ihr dürft, sie dürfen. Ještě musíme dát pozor na to, že v té první a třetí osobě v jednotném čísle nemáme žádnou koncovku. Ich darf a er, sie, es darf. Co se týče použití ve větách, tak sloveso dürfen klasicky v oznamovacích větách stavíme na druhé místo, když tvoříme otázku, prohodíme pozici a máme ho na prvním místě. Co je důležitější, je nezapomenout, že na konci věty máme významové sloveso, když říkáme, co smíme nebo co máme povoleno. A toto sloveso je vždy v základním tvaru v infinitivu s tou koncovkou en. Takže například dürfen wir hier parken, smíme zde parkovat. Tak, toto je ode mě vše ke slovesu dürfen. Já doufám, že je to takto srozumitelné. Pokud budete chtít si sloveso dürfen ještě více procvičit, jistě ocením, kdybyste napsali alespoň jednu příkladovou větu v němčině dolů do komentářů. Já se na ní mrknu, dávám na ní nějakou zpětnou vazbu. Abyste si toto sloveso pořádně zažili, doporučuji se snažit se co nejvíce ho používat ve svých vlastních větách, až budete někde mluvit nebo si klidně zkusit také něco napsat. Pokud byste se chtěli v němčině dál sami vzdělávat, určitě doporučuji podívat se na naši členskou sekci, ve které najdete spoustu materiálů. Nejenom spoustu dalších výukových videí, které jsou rozstřízené podle úrovní, abyste věděli, co přímo pro vás je to vhodné video, ale najdete tam také další výukové materiály, jako jsou různé jazykové typy nebo například články a poslechová cvičení. Odkaz na členskou sekci najdete v popisku videa. Pokud se vám moje dnešní video líbilo, budu ráda, když ho podpoříte lajkem a určitě nezapomeňte dát odběr našemu kanálu, ať vám neuteče žádné z dalších videí. Ode mě je to pro dnešek vše, já vám moc držím palce, ať se vám v němčině daří a budu se těšit u některého ze svých dalších videí.